V roce 2005 jsem začal lítat Challenger jako druhý pilot a přibližně od roku 2007 to lítám jako kapitán a pak instruktor a inspektor. To letadlo je úžasný. Je úžasně zkonstruovaný a říká se, že letadlo, když je hezký letadlo, tak hezky lítá a u Challengeru to určitě platí. Takže jednak je výkonově na velmi dobrý úrovni. Má to výborný navigační vybavení a úžasně se pilotuje. S Čelíkem se lítalo převážně po Evropě, to znamená klasické destinace typu Brusel, Lucemburg, Budapešť, a zhruba dvakrát, třikrát za rok vyšel nějaký výlet dál. Já jsem byl nejdál na Havaji. Ale běžně se lítalo do Ameriky, ať už to byl Washington, New York, Los Angeles, v San Francisco jsme byli. Na východě jiná posádka, tam já jsem nebyl, byli ve Vietnamu, byli v Koreji, v Japonsku. Vozili jsme samozřejmě politiky, to znamená prezidenta, premiéra, ministry, poslaneckou sněmovnu. A samozřejmě, že se s tím lítalo i s vojákama, ať už to byl náčelník generálního štábu, nebo jako součinnost pro ostatní útvary, že jsme zabezpečovali zahraniční přepravu. Když se podíváte doleva i doprava, tak jsou tady dvě stejné obrazovky. Je to proto, že to letadlo se dá řídit zleva i zprava. Ta horní obrazovka je umělý horizont, který nám ukazuje polohu letadla v mraku, a spodní obrazovka je kompas. Samozřejmě, že v tom jsou ještě další podpřístroje. V prostředku je další obrazovka, to se říká multifunction display, kde je běžně zobrazovaná trasa letu s jednotlivými bodama. Je to jako záložní systém pro kompas a pro horizont. Tady máme dva navigační počítače, jsou totožní, spolupracují spolu, takže ty počítače mají veškeré hodnoty a ty počítače vlastně řídí to letadlo ve spolupráci s autopilotem. Tady jsou plynové páky, páka ovládání podvozku, malá páka ovládání klapek, tohle jsou vzdušné brzdy. Tady ty diody, tak to jsou parametry motoru, kdy jsou tam otáčky, teploty, pak je tam tlak oleje, teplota oleje, spotřeba, tady máme jedničku rádio, dvojku rádio, máme tady vlastně navigační, to, čím se ladí navigační prostředky, pozemní navigační prostředky.